první kolo. Končilo první kolo, druhé eliminace dnešního večera, eliminace na souboj titánů, proběhne v listopadu tady v Plzni o 50 000 korun v pyramidě. Majku říká Martin Šíma. Druhé kolo. Thank you.
silu, vidíš to? Tvoja sila, ten zvolí ty ruce víc. Odvolí to.
vzniklo i třetí kolo zápasu mezi Mikem Juříkem a Martinem Šímou. Sekundanti z ringu. Čtvrté kolo. Nikdo nepostupuje do pyramidy souboje titánů o hlavní prize money 50 000 korun. Mike Juřík a Martin Šíma, remíza. Tento zápas nemá vítěze, tedy nemá postupujícího. Nedá se svítit.